Magic Box uvádí. Matky na tahu o Vánocích. Jmenuji se Amy Mitchellová a letos jsem zničila Vánoce. Vánoce jsou pro mámy bezesporu nejvíc stresující záležitostí roku. Musí zařídit milion věcí a všechno musí být dokonalé, jinak si to nikdy neodpustíte vy a co je důležitější, ani vaše děti. V tuhle chvíli si připadám jako ta nejhorší máma na světě. Možná bych to měla vzít od začátku. Vždycky jsem milovala Vánoce. Je to moje nejmilejší období v roce. A co je hlavní? Miluju čas strávený s rodinou. Protože jediné, co chce každá máma, je, aby děti měly úžasné Vánoce. A proto Vánoce představují obrovské množství práce. Za prvé musíte nakoupit dárky každému, koho jste kdy potkali. Letos jsem dala prodavači vonou svíčku. Proč jsem to udělala? Au! Pak musíte vyzdobit dům, což mi evidentně moc nejde. Dělám prostě, co můžu, Charmaine. Pak musíte obejít všechny vánoční besídky svých dětí, které jsou... Jo... Pak jsou tu všechny ty divoké vánoční večírky. Bože můj, vážně mají humři santovské čepice? To je teď móda? No do prdele. Pak je tu vaření, uklízení, balení dárků. Je to šílené. A nikdy není dost času. 6 dní do Vánoc. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Ahoj. Jaký byl zápas? Skvělý, Bulls vyhráli. Jo, paráda, gratuluju. Jak to Ahoj, jde? lásko. Páni, tvůj dům vypadá skvěle. Fakt? Jo. Děkuju, ale ještě pořád mám dost práce. Můžu ti pomoct? Ne, leda, že bys uměl zázrakem spravit vánoční světla. Jo, to bych mohl. Vyměníš pojistku, nic na tom není. To je tak sexy, nebudu lhát. A večer dostaneš zaslouženou odměnu. To beru, nezapomeň na to. Dobře. Tvůj táta je fakt skvělej. Vždyť ho nesnášíš. Co? Ne, počkej, proč to říkáš? Když jsi byla minulý týden u nás, slyšela jsem vás s tátou v ložnici. Křičela si na něj. To ne, broučku, to byl šťastný křik. Mně to tak nepřišlo. A bušila si do zdi a křičela slovo na k. Páni, nějak si... Nevybavuju, že bych to dělala, takže... Tak to nebylo. Bylo. Křičela si. O můj kurva bože. Přímo takhle. O můj kurva bože. Tak jo, mlč už. Je to takhle. Hráli jsme s tátou takovou hru pro dospělé. Hráli jste tu hru 7krát. 6,5krát, ale kdo by to počítal? Už o tom nebudeme mluvit, jo? Jo. Ruku na to. Jasně. Super. To ne. O co jde? Máma přijede na Vánoce. O můj kurva bože. Díky, že mi pomáháte zdobit stromeček, děti. Bernarde, věšíme je na stromek, ano? Kdo dal tu velkou hnědou ozdobu dopředu? Vypadá jako hovínko. Přesně tak, proto ji dá mamka sem dozadu.
To ne, broučko, ze stromečku se nepije. Tuhle vodu nepijeme, jsme lidi, ano? Mami, existuje Santa Claus? To víš, že jo, prcku? Já vím. Ty mi lžeš, mami. Bože, ať to přestane. V čem dalším mi ještě lžeš? Ahoj, kutě. Ahoj, tati. Ahoj, děti. Ahoj. V pohodě? Jo, Stromek vypadá skvěle. děkuju. Mám nakrmit dvojčata? Ano, prosím. Pojď, prcku. Děkuju. Rád tě vidím. To nic, prcku. Dáme ti něco k jídlu. Veselé Vánoce, Kiki. Mami. Pane Ahoj. Bože. Myslela jsem, že přijedeš až v pátek. No, stihla jsem dřívější let. O 3 dny dřívější? Nemám připravený pokoj pro hosty, takže... To nevadí, budu spát s tebou. Malá Žička a velká. Obvykle spávám se svým mužem. Chceš vidět mou novou bikinu? Miluju tuhle fotku. A už ti tady začínají růst prsa. Aspoň to jedno. Sotva si přijela, tak se nebavme o A mých pak prsou. vyrazilo i to druhé, jo? Díky bohu. Kiks. Když budeš hodná, možná k Vánocům dostaneš taky takovou mikinu. Ne. Kikidi, nemůžu se dočkat, až s tebou strávím každičkou minutu příštích 3 týdnů. Ty mi čicháš k vlasům? Ano. Můj bože, jestli budu muset depilovat ještě jednu frndu, omdlím. Od kdy musí mít všechny ženský v Americe na Vánoce vagínu naprosto bez chlupů? Někdo na depilaci voskem? To snad ne, to je nejméně 50 vagín. Tak jo, kdo je další? Co? Ne, vy nejete, vás bych teď nezvládla. Tak se podívejme. Vy. Betty Whiteová. Vy mě zajímáte. Pojďte se mnou. Ahoj, jak je, dámo? Mami! Co má tohle znamenat? Bože můj! Bože můj! Bože můj! Proč jsi mi neřekla, že přijedeš na Vánoce? Jsou Vánoce? Nejsi tu kvůli nim, protože... Jasně, že jsem tu kvůli tomu. Veselý Vánoce, veselý Vánoce. Podívej se na sebe! Ty mrcho vůbec nestárneš. Podívej se, jak jsi sexy, co ty prsa. Díky, ty vypadáš trochu starší, ale vypadáš dobře. Jak je to dlouho? 3 roky? 3? Páni? Vážně? Já nevím, ani nevím, co je za rok. Proč máš na sobě černý pyžamo? Co? Ne, já dělám v lázních. Tak ty máš fakticky práci? Jo. Snažím se být zodpovědnější. Vždycky jsi byla tak děsně divná. Proč jsi doopravdy přijela? Jak to myslíš? Přijdeš, když chceš prachy. Ale ne, já už dávno nesázím. Ne, jenom chci na Velikonoce vidět svou dceru. Vánoce. Měli bychom to oslavit. Už vím. Kousek od letiště vystupují Thunder Down Under. Měli bychom omrknout. Striptéři? Jo. S mojí mámou? Na Vánoce? Jo. Jak bych mohla říct ne? Pojďme se podívat na pindory, mrcho! Jasně. Bože můj, Jackson se posere, ještě uvidí. Pořád toho kluka máš. Jo. Kolik už mu je? 15 až 17. Aha, bezva. Jo. Bezva. 5 dní do Vánoc. Tvoje máma tu nikdy nebyla na Vánoce? Ne. Tak jo, počkat. Myslíš, že mám dost jídla? Jako vážně? Můžu udělat kyš, udělám ho. Klid, všechno bude v pohodě.
Ne, kde pak? Nebude to v pohodě. Moje máma je ten největší kritik na téhle planetě. Když mi bylo 6, vyrobila jsem jí přání k narozeninám. Vrátila mi ho s poznámkama. Dobře, to je trhlý. Jde o to, že je ve všem perfektní a je nemožný se jí zalíbit. Když se jí nedá zalíbit, proč se tak snažíš? Řeknu ti pravdu. Dcery tráví život snahou zalíbit se matkám a matky tráví život tím, že na své dcery kašlou. Tak to je. Nemůžu to spravit. Nejsem blbá Beyoncé. Ale pro mě jsi. Miluju tě. Miluju tě. Moc. Budu se tvý mámě líbit? Ne. Jdeme pozdě, Hank řídí jako ženská. Veselé Vánoce! Veselé Vánoce, děti! Veselé Vánoce, tati. Tady máte Xboxy. To je jako vážně? Moc krát děkujeme. Ty jsi nám je nikdy nedovolila. Děkuju. Zdravím, paní Redmondová, jsem Jesse. Rád vás poznávám. Prosím, odneste ty tašky nahoru, gracias. Skvělý. Ahoj, mami. Ahoj, Amy. Jsi dost bledá. Jen zkouším nový krém. Bezva jen špatný make-up neumíráš. Kdy máte stromek? Ještě jsem ho nekoupila. Amy, je 19. prosince, i Židi už mají stromek, ale to nic, zítra to zařídíme. Tak jo. Jo. Máš něco k jídlu? Už 3 dny jsem nejedla. Jo, jasně, mám všechno, co máš ráda. To je roztomilé. Nechala si vařit děti. Fajn. Nevěděla jsem, že lékárny dělají vánoční dekorace. Už jsem naplánovala celý týden. Ve čtvrtek půjdeme na louskáčka a přirozeně v pátek půjdeme zpívat koledy. Mike nám dělal bariton a ty se s ním rozvedla, takže ho musíme nahradit, jestli máme letos vyhrát pohár koledníků. Bože, pohár koledníků? Miláčku, když jsem tu žila, vyhráli jsme ten pohár 9krát. Je smutné, že se vzdala rodinné vítězné tradice. No, měla jsem jinou práci, takže... Evidentně ne ve fitku. Co? Chci oslavit svůj triumfální návrat do Chicaga. Chci ve tvém domě uspořádat velkou vánoční party. Uvažovala jsem o štědrém večeru. Souhlasíš? Co? Ne, to se mi nehodí. Pozveme všechny mé staré přátele, uděláme sushi buffet a najmeme Kennyho G, aby hrál vánoční hudbu. Slyšela jsem, že už není zase tak moc drahý. No, bezva to zní jako spousta práce. Jo, smůla je, že už jsem je všechny pozvala. Co, do mého domu? Ano, 180 lidí potvrdilo účast. Co? Proč jsem od tebe nedostala přání? Nevím, mami, asi se někde zatoulalo. Co je to s tebou? Nic se mnou není. Amy, jsou Vánoce. A to je velká show. Já vím. Nemůžeš to ojebávat. Já to neojebávám. Já mám pocit, že ojebáváš. Mami, vážně to neojebávám. Ano, ojebáváš. Poznám, když něco ojebáváš. Já to neojebávám. Ale jo, ojebáváš. Dobře. Ale neojebávám. Dobrá, a dost vulgárních výrazů. Dobře. Líbí se mi tvé vlasy. Vážně. Vypadá, že se úporně nesnažíš. Mám tě ráda. Čtyři dny do Vánoc. Nemůžu slavit Vánoce s mámou. Je to jako žít se Sadámem Husajnem. Já myslím, že moje máma přijela, protože mi chce ukrást televizi. Dneska večer s ní musím jít nakupovat. Je to jako 7hodinový pochod smrti po městě. Moje dcera chce k Vánocům panenku šťastné princezny. Scháněla jsem ji všude a nikde prostě není. Kde je, holky? Kde je panenka šťastné princezny? Můj bože. Vím, že je to jen panenka, ale letos mi ty Vánoce dávají. Ale dobré. Ahoj, princezno! Tohle střízlivá nedám. Ani já ne. Chcete se opít nahoře v bistru? Kurva, že jo? Jo. Tak jdem. Víte, co mě dohání k šílenství? Genitální bradavice? Co? Genitální bradavice. Ne, Karlo, ne. Ne, k šílenství mě dohání ten tlak, který musíme snášet, aby byly Vánoce perfektní. No. O Vánocích má být sranda. Jo.
Proč musím nést zodpovědnost za každý dárek pro úplně každého v naší rodině? Protože jsem holka? Jo. Je rok 2017. Taky si říkám. Můj muž nekoupí dárek ani vlastní mámě. Ani ji nemám ráda. Svádí svoje prdy na moje děti. Víte, jak to dělám já se synem? Jak? Každý listopad přijdu do jeho pokoje, popadnu na Mátkově pár krámů, zabalím je a dám mu je pod stromeček. Ani si nevšim. Vážně? Asi 9krát dostal tu stejnou baseballovou rukavici. A ty trapný dárky, co dostaneme my? Já trávím celé měsíce vybíráním perfektního dárku pro každého v rodině a já dostanu leda kupony na masáž zdarma. Ale to je tak nefér. Víte, co mi dal můj syn v loni? Krabici sáčků na zip. Uvažuju, že mu je letos zabalím a daruju mu je zpátky. Od listopadu po nový rok mi to přijde jako nejstresovější období. Chtěla bych si ještě někdy Vánoce užít. Jo. Tak to tak uděláme. Co? Holky, co je to s náma? Nepoučili jsme se? Tohle je blbost. Jsem z naší trojky hodně zklamaná. Jsme matky. A když věci nejdou po našem, co uděláme? Schováme se v koupelně? Ne, to neděláme, my ne. My se postavíme a bojujeme. Tak jo. Takže jestli chceme mít letos Vánoce po svým, tak si je tak prostě uděláme. Už žádné perfektní dárky, žádná perfektní výzdoba, na perfektní kašleme. Nasrat. Vezmeme si Vánoce zpět. Vrátíme Vánocům zpátky koule. Co? To neznělo tak, jak jsem to myslela, ale vy mi rozumíte. My ti rozumíme. Jo. Rozumíme. Tak jo, na starý dobrý Vánoce. Jo! Veselé Vánoce! Od teď to bude lepší. Od teď to bude lepší. Good vibes only. Veselé Vánoce. Tak jo, kdo je další? Hej! Nevíte, který bude lepší na vagínu? Pozor, návštěvníci! Jsem opilá a nadržená. Opakuji, jsem opilá a nadržená. Padáme. Matilko, nemůžeme. Padáme. Break it down. Do something crazy. Kruci, počkejte, holky. Počkat, ještě musím jít s mámou koupit ten stromeček. Dostala jsem děsný nápad. Do some crazy! Dohledneš za mě na Julii? Ale jistě. Tak jo, bando. Nese se popcorn. Udělala jsem navíc. Dáte si? Jo. Podívej. Tak jo. Tohle je moc fajn, mami. Jo, tak by měly vypadat Vánoce. Jo, nemůžeme se jen takhle povalovat a kašlat na otravné věci. Víte, to by se mi vážně moc líbilo. Ty, Jessie, buďte tu na Vánoce. No to by jsme rádi, ale nechceme otravovat. Nebuď trouba, tati, budeme tu. Můžeme? Jo, budu hrozně ráda. Já taky. Tak jo. Dobrý večer všem. Co je pro boha zase tohle? To je náš nový vánoční stromek. Máme ho z dámské obuvy. Líbí se ti? Ne, nelíbí, Amy. Přijde mi odporný.
Co dělá tahle věc ve tvém domě? Já nevím, nechtěla jsem letos ztrácet čas s cháněním stromku. Chtěla jsem si Vánoce užít. Amy si máma. Mámy si neužívají, ale rozdávají radost. Od toho mámy jsou. A tenhle ohavný strom nerozdává radost snad nikomu. Já nevím. Mně se celkem líbí. Děkuju. Jo. A vy jste kdo? A proč mluvíte? Mami, ovládej se. To je Jessie, už se Tahle známe. konverzace už mě začíná nudit, ale jestli tě by jen na vteřinu napadlo, že ti dovolím zničit svou leností Vánoce celé rodině, pak si je na omylu. Dobrou, dětičky, tady máte dárkové poukazy do iTunes. Mami, vážně, Bože můj. přestaň dávat dárky. Díky, Bobby. Drahá, viděla jsi ty ozdoby? Jsou to malé botičky. Přísahám Bohu, Henku, že tě odvezu na nejbližší hasičárnu a nechám tě tam. Ahoj. Ahoj. Jaký jsi měla večer? Bezva. Jo? Jo. Chutnáš po limonádě? Dal jsem si, než jsem šel do postele. Na zdraví. Mami! Ahoj, děcka. Proboha. Co tady děláš? Chtěla jsem se dívat, jak usínáš, jako vždycky, ale vy jste se do toho pustili jako opice v zoo. Díváš se, jak usínám? Jen ne, když dávají spravedlnost v krvi. Vím, že to máte sex. O, zlatíčko. Moc ráda vidím, že vedeš zajímavý sexuální život. Pro tebe a Kenta je moc důležité, abyste spolu souložili. A Kente, mám opravdu velkou radost, že máš erekci jako dřív. Já! A Kiki je mnohem větší, než byl tvůj táta. Tak už můžeš jít, nebo se mnou můj muž už nikdy nebude mít sex. Jo, a broučku, táta měl rád lechtání na koulí. Mami, přestaň už mluvit. Za chvilku vás přijdu zkontrolovat. Prosím, ne. No, musíš s mámou promluvit. Já vím. Nastavit jí hranice. Aspoň nějaké hranice. Já vím. Já jen nechci ranit její city. A co umřel táta, má na světě jenom mě, takže mám strach, že když jí budu odmítat, zlomím jí tím srdce. Viděla můj penis, Kiki? Jo. 3 dny do Vánoc. Bože můj, co to... Co? To kurva... Dobře, posuňte ty francouzské slepice o 7,5 centimetru doleva. Jo. Jo. Mami? Co to tu děláš? Zdobím tvůj dům, jak se patří, když nejsi ochotná se toho ujmout sama. Proč musí být můj dům, jak se patří, vyzdobený? Tím, že uděláš Vánoce krásné, ukážeš své rodině, že ji miluješ. Chceš, aby si tvé děti mysleli, že jsou bezvýznamné, že? Ne, ovšem, že ne. Tohle je období, kdy se matky můžou přetrhnout, aby vytvořili svým dětem svět radosti. A ne období, kdy se matky v pyžamu jenom cpou karamelem. Já nejím karamel. Tak přestaň být mizerná máma. Ahoj, děti, jak se vám líbí vánoční výzdoba, co? Pane jo, je to super. Ukaž nám, jak to funguje. Bezva, Amy, tohle se ti bude líbit. Tak jo, spouštíme výzdobu, přepínám. Ukážu ti, jak to funguje, je na to apka. Dala si nainstalovat venkovní reproduktory. Počkej si na to, počkej. Hele! Kolik to stálo? Co pak se dá dát cenovka na radost dětí? Bylo to velmi drahé. Mami. Počkej si na velké finále.
To jsou pravé koroptve? Ovšem, nemají žádné zkušenosti pro přežití, do hodiny budou mrtvé. Aha. Tady, děti, dejte si bonbonky k snídani. Promiň, co? Díky, babi. No mám tě teda. rád. Taky vás mám ráda, mám vás ráda, děti. Tak jo, dejte tam nové ptáky a vadí mi, že jsou šedí, natřete je na bílo. A nemůžou se tvářit šťastně, když odlétají, jsou přece Vánoce. Máma ti vyzdobila dům? To ne, to není dobré. Není to fuk, tak ať si ho vyzdobí. Nechce pak udělat i můj? Nejde vůbec o dům. Jde o to, že jsem 34letá ženská a moje máma mi pořád říká, jak mám žít svůj život. Musíš se jí postavit. Jako fyzicky? Přesně tak, Amy. Můžu tě naučit základy karate, ale víme, že s tebou bude takhle jednat, dokud z ní nevymlátíš duši. Nechci, abys poznala mou mámu. Je jí 62 let, takže... Fajn, ale musíš si s ní aspoň vážně promluvit. To zní víc legálně. A co na to říká tvůj táta? Jo, můj táta je zlatý, ale má ho totálně pod kontrolou. Nikdy by se mě před ní nezastal. Ne. Amy, je to těžký. Mámy jsou fakt divný. Co tvý Vánoce s mámou? No, víte, je to dobrý, jo? Řekla bych. Jo, totiž máma se dala obarvit a ostříhat jako já, ale to je, myslím, normální, ne? Mají vaše mámy taky vlasy jako vy? Víš, pokaždý, když mám pocit, že jsem nejtrhlejší, Kiki, ty otevřeš pusu a já si řeknu ne. Jsem v pohodě. No nic, odpoledne bereme s mámou děti do Sky Zone. Chcete se přidat? Podle rozsudku nesmím ke Sky Zone na 50 metrů, ale seru na to, jdu do toho. Amy? Co? Já nemůžu, kéž bych mohla, ale máma nás nutí jít na louskáčka. Miluju louskáčka. Ne, toho sladkýho pohádkovýho louskáčka. Ne, toho původního, 5hodinovýho, v ruštině, kde hodně lidí umře. Je to strašné. A co, když nepůjdeš? To nejde, ne, to by mi neodpustila. Takhle je to mnohem jednodušší. Holky, nemají být letos Vánoce po našem? Jo. Ptám se vážně, protože jsem se v obchodáku tak zřídila, že si nepamatuju, jestli jsem to řekla, nebo ne. A kruci, jdu pozdě do práce. Holky, chcete vědět, na čem jsem pracovala? Krásný svátky! Karlo! Zlomila jsem si ptáka. Běž už. Jdu. Jak je, dámo? Mami, co ty tady děláš? Co myslíš? Čekám, až mi moje dcera udělá zadarmo manikúru. Zadarmo manikúru? Tak jo, aspoň, že tě nemusím depilovat frndu. Možná příště. Bezva. Tak, jak je? Chodíš s někým? No, měla jsem pár románků s několika taťky ze školy, ale bylo to složitý. Navíc není lepší čas být single, než zrovna o Vánocích. Když jdu do obchodáku a vidím ty páry, jak se tam jenom tak motají, drží se za ručičku a znáš to, nosí stejný šátky, jedí jeden druhýmu sendviče, obcházejí klenotnictví a tak. Každá pusa začíná na P. Tak jo, dost. Co? Zníš hrozně osaměle. Ne! Poslyš, kotě, divoký život není pro každýho. Pořád jsem super divoká. Dneska ráno jsem se vzbudila v parku. Karlo, našla jsem u tebe kapustový lupínky. Tak jo, ty jsou pro mýho kluka. Jasně. Jsou kurevsky zdraví. Prý pomáhají na srdce. Tobě na něm záleží, že jo? Jo, většině lidí záleží na jejich dětech, mami. Jasně. Už nedržím krok s trendy dnešních rodičů. Tak jo, jak se ti daří?
Už mi bylo líp, abych řekla pravdu. Je tu něco, z čeho jsem nadšená, jen na to potřebuju peníze. A když je to tady. Co? Jako vždycky. Jak? Vstoupíš mi do života, požádáš o peníze, já ti je dám a ty je prohraješ. Někam zmizíš, za čas se vrátíš a chceš další a já ti je zase dám. Přestaň, tohle je poctivá obchodní příležitost. Kolik potřebuješ? Nemoc, 5 táců. Vážně něco mezi 5 až 10, možná 15. Popřemýšlím o tom. Dobře. Páni, máš tu spoustu pěkných věcí, co? Je to pěkný, slušný podnik. Škoda, že tu nemám kabelku. Proč musíme jít zase na ruskýho louskáčka? Vždyť nejsme Rusové. Ruský louskáček je pravý louskáček. Ne ta disneyovská verze s tím tancem a radostí. Vážně to trvá 5 hodin? Ano, a užijete si každou minutu, jen si poslechněte tu krásnou hudbu. Tahle árie se jmenuje Když zavraždili Borise. Zní to, jako by na nás křičeli. Nemůžeme jít na něco zábavného? Kam to jedeš? Divadlo je doprava. To já vím, ale my nejedeme do divadla. Kam nás vezeš? Uvidíš. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, děcka. Vítejte ve Sky Zone. Tak jo, 3 vstupenky. Ano, ne, promiňte, vlastně jdeme všichni, takže pro všechny. Ne, nejdeme všichni. Je to tu cítit po plínkách. Amy, tak jste přišli. Ahoj, jsem tak ráda, že jste přišli. Já taky, myslím, že mě máma uprostřed noci zabije, ale stojí to za to. Ahoj, jsem Karlina máma. Zdravím, Isis. Jo. Moc mě těší. Ahoj. Moc Vy mě budete těší. jména máma. Já jsem Karla. Jackson zlato, máma potřebuje dalšího panáka. Dobrý nápad. Jo, Do to tankovaný je můj zlato. syn Jackson. A tohle je moje máma, Isis. Jsem Ruth, jako Ruth Bader Ginsbergová. Aha, ISIS. Jako ta teroristická organizace. Tohle je moje máma Sandy. Ahoj, Sandy, jsem toho o ahoj. tobě slyšela. Páni, vážně máte stejný účes. Zdravím, já jsem Ruth, Amyna máma. Ano, Jesse, seděl jsem s váma v autě. A kdo si chce užít trochu vánoční legrace? Přinesla jsem ti čuro. Dáš si? Ne, děkuju. Je to tu bezva. Jako dítě jsem na ničem takovým nebyla. Ještě, že tak. Když jsem byla malá, chodili jsme do lomu a odpalovali věci. To je paráda. Odkud jste, dámy? Já jsem z Ottavy, což je v Kanadě. Ale můj manžel Dirk toužil po městském životě, tak jsme se přestěhovali do Bismarcku v severní Dakotě. A když mi bylo 18, narodila se mi Kiki a Dirk umřel. Měl dlouhou bolestivou smrt, ale každý jednou umřeme sami a vyděšení. Odkud jsi ty, Ruth? Z Chicaga.
Město světel. Větrné město. V Bismarcku se říká město starých bílých lidí. Ty jsi fakt divná. Ruth, líbilo se ti dětství v Chicagu? Ne. Moje matka byla strašná ženská. Ohodila mě, když jsem si na jachtu vzala boty s otevřenou špičkou. No, to byly jiné časy. Před 2 měsíci. Moje dcera si myslí, že jsem na ní přísná, ale netuší, co jsem si zažila já, když mi bylo 15. Dala jsem si propíchnout uši a ona mě nazvala kurvou. Poslala mě do internátní školy. Do Chorvatska. Do Chorvatska? Tohle je přísná žena. A odkud jsi ty, Isis? Nevím, odevšad. Rodiče jsem nepoznala. Vychovala jsem se sama s pomocí svýho rozumu a svých kos. Páň, to zní nechutně. Děvče, 15 let jsem jezdila jako faninka s Ariou Speedwagon. Isis, tady nemůžeš kouřit cigarety. V poho, to není cigareta, dáš si? Ne. A ty? Ne. Děkuju. A jak chcete. A do jakého kostela na Štědrý večer chodíte? Já chodím na půlnoční mši k Paně Marii Věčného utrpení. Je to nejlepší bohoslužba ve městě. Bez vás, sejdeme se tam. Co? To je skvělé, poznávat nové přátele. Jo. Zahrajete si vybíjenou? Ne, zlato, babičky vybíjenou nehrají. Co to kurva říkala? Že babičky vybíjenou nehrají. No to jsem slyšela, ale my hrajeme. Dnešní večer byl naprostá katastrofa. Tobě to přišlo vtipné, Henku? Kdybych ti vyměnila prášky na srdce, přišlo by ti to taky vtipné. Ježiši, drahoušku. Nemůžu uvěřit, že má Amy v úmyslu nám letos zkazit Vánoce. Budu muset zdvojnásobit své úsilí. Nebo se s ním můžeš přestat hádat a užít si pěkné Vánoce. Myslíš, že mě baví hádat se svou dcerou, Henku? Jo. Jenže nebaví. Oh. Jen se snažím svým vnukům dopřát úžasné Vánoce, jaké si zaslouží. Tohle jsou jejich první Vánoce bez otce a když budou perfektní, pochopí, že všechno bude zase fajn. Ale jestli naše dcera Vánoce zničí, zničí to i děti. A pošle je to po spirále strachu, depresí a drog. Dobře, ale děti vypadaly dneska šťastně. Na ruském louskáčkovi by byli šťastnější, Henku. Můj způsob Vánoc je kouzelný, magický. A Amin způsob Vánoc je líný a trapný a po mém je to lepší. Můj způsob vyhraje, protože vždycky vyhraje. Jsem rád, že jde hlavně o děti. Henku, já jsem Amina matka a je to moje práce ji tlačit, aby byla tou nejlepší mámou, jakou může být. Věř mi, jednou mi poděkuje v dojemném projevu na nějaké velké veřejné akci. Už si mi vyžehlil to pyžamo? Ano, Ruth. Ještě je teplé. Mrzí mě, že se zlobíš. Děkuju.
Mačkáš mi to pyžamo? Připravím ti kartáček na zuby. Děkuju. 2 dny do Vánoc. Bože můj, už žádný frndy, prosím, už žádný frndy. Jo. Ahoj, vy jste Karla? Jo, to jsem. A vy jste kdo? Jsem Ty Swindle. Jdu na depilaci varlat. To je skvělá zpráva. Tak si vyskoč na stůl, Ty Swindle. Rád, děkuju. Tak jo. No a už jsi někdy nechal depilovat koule? Jasně, jo, jsem exotický tanečník, takže musím mít koule i ptáka pořád hladký. Bezva, tak jo. Chápu. Jenom ti sundám ručník a naneseme vosk. No, Ježíši, kurva Kriste, to je ale obří péro. Vypadá jako dopravní kužel. Omlouvám se, zapomněl jsem vám to říct, většinu lidí to vyděsí. Ne, já se nebojím, jen budu potřebovat mnohem víc vosku. Dobře. Dej mi chviličku. Jistě. Páni, tak jo. A kdo ti obvykle depiluje koule? Jedna žena v Clevelandu. Odtud pocházím. Vážně? Co? Jsem z Edgewateru. Z Edgewateru? Jo. Já jsem z Tremontu. Bože můj, malej svět, to je fakt trhlý. Jako, že? Páni, tak jo, můžeš si teď trochu zvednout penis? Dobře. Jo, to je skvělý. A co tě přivádí do Chicaga, Ty? Přijel jsem na soutěž o sexy Santu. Pěkně. Jo. Tak jo, teď to trochu zabolí. A jak ses dostal k tancování? No, jsem hasič. To je moje práce. To je jasný. Před pár lety jsem jel k požáru ve strip baru. Majitel ke mně přišel a řekl, ty, kámo, ty máš obří péro. A já na to, to mám. A zbytek je historie. Páni, to je krásný příběh, Ty. Děkuju. Tak jo, teď to štípne. Takže dovolená, co? Já vím. Máš se svou holkou nějaký plán? Kéž bych měl holku. Jo, většina ženských ve mně vidí jenom subjekt, s kterým mají sex a pak odejdou. Víte? Říkám si, jo, tancuju v basketbalových teniskách a tangách, ale to neznamená, že nemám city, ne? Jo. Já to chápu. Nevím, co v sobě máte, ale krásně se mi s váma povídá. Můžu být sám sebou, to je hezký. Cítím to stejně, Ty. Tak jo, teď potřebuju, aby si dal nohy za hlavu, abych mohla začít ještě kolem tvýho zadku. Jo. Tak jo, díky. Už vám nebudu překážet. To je ono, bezva. Karlo, možná to bude znít divně, ale nechcete se mnou jít večer na tu soutěž o sexy Santu? A nerandím se svými klienty, Ty, mám přísná pravidla. Jo, to je jasné, tomu rozumím. Ne, já vím, to je správné, nemůžete. Dělám si prdel, nemám žádný pravidla. Depiluju ti zadek. Moc ráda půjdu na tvoji show. Vážně? Jo. Bože můj, je vtipná, je krásná. Tohle je kombinace, co se každý den nevidí. Tahle kombinace se taky moc nevidí. Takže máme rande, tak večer. Máme rande? Jo, a chcete, abych si tam sáhnul? Můžu vám roztáhnout půlky, jestli chcete. Děkuju. Nikdo se mi nikdy nenabídl, že si sám podrží půlky. Kvůli vám si podržím půlky kdykoliv. Kde ses tady vzal, Ty Swindle? Rodinná poradna. Tak co vás sem přivedlo, Kiki? No, moje máma a já jsme si blízké a chtěli bychom si Blížší? Ne. Myslím, že bychom chtěli být trochu nezávislejší. Sandy, povězte mi o svém vztahu s dcerou. Můj bože, moje oblíbené téma. No,
Měla jsem Kiki, když mi bylo 18 a když mi ji sestra položila na prsa, podívala jsem se na ní a řekla, bude moje nejlepší kamarádka navždy. Je tahle věc s nejlepší kamarádkou normální? My u nás neradi používáme slovo normální. Každopádně Kiki a já jsme si byli vždycky velmi blízké, jsme v podstatě stejný ročník a když mi umřel můj manžel, ještě víc jsme se zblížili. Byli jsme spolu na maturáku. Páni, tak jo. A Kiki, jaký pocit z toho souznění máte vy? No, přímo skvělý. Kdo by nechtěl být nejlepší kámoš s mámou? Mám mámu ráda, Díky, holčičko. opravdu, Díky. ale někdy je jí trochu moc. Co? Třeba kdy? Třeba, když ses tuhle dívala, jak jsme měli s Kentem sex. Bože. Chci vědět, co se v tvém životě děje, to je špatně. Ne, ale občas potřebuju aspoň trochu prostoru. Tak, počkat, já vím, o co tu jde. Proč na mě útočíš? Neútočím na tebe, jen říkám, že bychom si mohli nastavit nějaké limity, ne? Mám rakovinu. Rakovinu? Bože, rakovinu čeho? Srdce. Rakovinu. Rakovinu srdce? Fáze 12. Možná ti tvé zdravé srdce poradí na mě být hodná, než umřu. Je mi to tak líto, mami, to jsem nevěděla. Já vím. Bože. Já vím. Holčičko moje. Mami. Ale Kix. Kiki. Ne, Kix. Tak jo, nemám rakovinu. Co? Já to věděla. Ale představ si, že bych měla rakovinu. Jak by ti bylo, že jsi tak zlá na mámu? Já na tebe nechci být zlá, mami, jen se snažím mít upřímný rozhovor o našem vztahu. Tak tu rakovinu mám. Ne, tak to nefunguje, Mám obrnu. mami. Myslím, že obrna už není. Mám dýmějový mor. Ne. Mám herpes. Mami. Mám ptačí chřipku. Skončila jsi? Mám tupozrakost. Mami! Prosím, můžeme se bavit o našem vztahu, protože to s tebou chci vyřešit. Ano. Pojďme na to. Ano. Vážně? Jo, chci to s tebou vyřešit. Opravdu? Jenom si zajdu na holky a hned jsem zpátky. Dobře. Ona se nevrátí, že ne? Ne. Co je to s ní? Chcete to vědět? Jo? Vaše máma byla nejspíš úplně normální, než vás měla. Ale pak jste se narodila a 6 měsíců jste nespala, takže ani ona 6 měsíců nespala a taky jste odmítala jíst. A když jste začala jíst, byla jste celá od jídla. A tak z toho vaší mámě hráblo. A pak jste spadla z kola a zlomila si ruku. A pak vás ve škole šikanovali. A pak jste začala chodit s tím divným klukem, co měl v nose klacek. A ze všech těch věcí vaší mámě hrabalo čím dál tím víc. A pak jste se vdala a koupila jste si dům, na který nemáte. Vychováváte děti, co neumějí poprosit ani poděkovat a dost možná ani číst. A ze všech těch věcí začalo vaší mámě mega hrabat. A vy přijdete do mé kanceláře a ptáte se, doktorko Karlova, proč mojí mámě hrabe? A odpověď zní: to kvůli vám, vynáno, vaší mámě hrabe. Tak na mámu buďte milá, protože to vy jste z ní udělala magora. Letos ve zpívání kolet zabodujeme. Co to máte na sobě? Zlatičko, když chceš vyhrát pohár koledníků, musíš mít téma a proto všichni půjdeme jako postavy z vánoční koledy. Proboha. Dylane, ty půjdeš jako Marleyho duch. Jane, ty budeš duch letošních Vánoc. Bezva. A Amy, ty si Vydřigroš. Páni, díky, mami. Trefné vzhledem k tomu, jak moc letos nesnášíš Vánoce. Mami, to není pravda. Tady jsou texty k písním, doufám, že je všichni umíte. To je hromada písniček. Každý ve Westbury může hlasovat, kdo vyhraje pohár, takže musíme dneska obejít aspoň 300 domů. 300 domů? Neboj se, máme posilu. Pojďte všichni dál.
Prosím, přivítejte Chicagský sbor všech svatých. Najala si zpěváky? Udělala jsem, co je třeba, abychom uspěli. Měla bys to taky někdy zkusit. Dobře, fajn. Půjdeme koledovat. Ale ten směšný kostým si nevezmu. Kurva práce. Halo, děti, máme tu koledníky. Přečti svůj text, vy 3 groši. Dělej. Jsem Ebenezer Vydřigroš a nenávidím Vánoce, je s nimi práce a já jsem líný. Prosím, pane Vydřigroši, poslechněte si naši píseň a nechte své srdce zjihnout 2, 3, 4. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kids. Yeah, good tidings for Christmas. Co se to kurva děje? A teď všichni? Happy New Year. Jsem Ebenezer Vydřigroš a nenávidím Vánoce, je s nimi moc práce a já jsem... Kruci. Co to máš, pro boha, na sobě? Do toho mě navlíkla máma. Bože můj, vypadáš úžasně, vážně. Vypadá to líp, než čem chodíš obvykle do školy. Holky, to je pojďte dobrý, sem. můžete zůstat, kde jste. Amy Mitchellová oblečená jako tlustý stařec. Vlastně mám být Vydřigroš, ale to je... Nesmíte se, to je moje kamarádka. To je hnusný. Tohle si musím rozhodně dát na Instagram. Tak jo, počkej. Dobře. Ještě jednou, z boku. Můžeš mi udělat malou Radši pózu? se půjdu zabít. Použila jsem filtr, takže nevypadáš tak unaveně. Díky za návštěvu, Amy. S Bohem. Na tohle ti nenechám zapomenout, to asi víš. Jo, vím. Neměla na obličeji zlomený pér. Westburský pohár koledníků. Podle mého to byl obrovský úspěch. Mami, tohle nefunguje. Co nefunguje? Tohle. Já chtěla klidný Vánoce a ty se mnou prakticky ve všem zápasíš. Amy, tohle jsou pro tvé děti moc důležité Vánoce, nesmíš je zkazit. Vždyť já nic nekazím, mami. Moje děti mi řekly, že chtějí klidné Vánoce a já jim slíbila, že jim je dopřeju. Ovšem, že ti to řekli, Amy, protože ti říkají, co si myslí, že chceš slyšet, ale uvnitř vědí, že mám pravdu, protože ji prostě mám. No dobře. Víš co? Nebudu se s tebou hádat. Za to ti přesně řeknu, jak to letos o Vánocích bude. Děti a já strávíme celý Štědrý den sáňkováním a až přijdeme domů, upečeme si sušenky a pustíme si Lásku nebeskou. To je pitomost. A druhý den ráno přijde jen Jesse a jeho dcera a vyměníme si 3 dárky. Kdo je Jessie? A celý den strávíme v pyžamu, dokud nepřijdou na večeři mí přátelé, ke které si objednáme čínu od pana Vanga. To je hrůza. Nebude žádná opulentní párty, žádné sushi, žádní velbloudi a rozhodně žádný Kenny G. Amy, je to král lehkého jazzu? Mami, mám dost tvých opulentních Vánoc. Tohle je můj dům a tohle je můj život. A jestli sem chceš přijít a být součástí mé rodiny, musíš se řídit mými pravidly. Dobře. Vážně? Uděláme to po tvém. Budeme mít klidné Vánoce. Doufám, že jsi spokojená. Myslím, že to nemyslíš upřímně, ale díky sem. Vyšlo to. Postavila jsem se jí a ona ustoupila. Jsem na tebe pyšná. Děkuju. Vlastně mám pocit, že mě poprvé moje máma brala jako sobě rovnou. Možná nás to někdy nějak aspoň trochu zblíží. Klídek, Obamo, tvoje máma je pořád pěkná mrcha.
Měj se na pozoru, nebo tě odpálí auto. Dobře, já Jen to říkám. Každopádně to byl velký krok, takže vám děkuju za podporu. Jo, jsem na Děkuju. tebe pyšná. Víte, čím byste to měli oslavit? Čím? Podívanou na Santa Clause, co odhazují svršky. Miluju Santa Clause. A tady jich je tolik. Holky, nechci z toho dělat nějakou vědu, ale jsem na prvním rande s jedním z těch Santů. Kecáš? Jo. A s kterým? Se Santou číslo 2. A jak jste se poznali? Depilovala jsem mu koule. To je tak romantický. Při depilaci o chlapech dost zjistíš. Některý brečej, některý si hrajou na drsňáky, ale Taj byl tak klidný. Bylo to jako depilovat koule Dalajlámovi. Jak to dneska jde, Chicago? Bezva! Tak jo, poslyšte, dámy. Musíte mi říct, který z těchto sexy Santů je nejvíc sexy ze všech. Který z nich? Jo! Tak jo, pustíme se do toho. Santo číslo 1? Bar je váš, pane. Wow, to je hodně bílý kůže. Něco, dobrá, Santo číslo 1, divačky promluvily. Děkuju, ale máš kuráž, tak jo. Teď přivítejte na pódiu Santu číslo 2. Je vážně moc dobrý striptér. A má vážně laskavý oči. Jo. Dneska mu vošukám ptáka. Oplodní mě, Santo číslo 2! Líbí se mi jeho trenky, jsou tak tematický. Myslím, že jsem zamilovaná. Vážně, myslím, že je ten pravej. Není to tvoje máma? Do háje je. Mami, co to děláš? Podívej, moje máma tančí s každým. Takže mě to vůbec netrápí. Jasně. Bože můj, má obličej v jejich kozách. Počkat, mami, žádný svádění, mluvili Jasně, jsme o tom. jdeme na to. Vypadáš To skvěle. je moje máma. Tvoje máma? Jo, moje máma. Máma? Jo. Bože můj, moc mě těší. Ahoj. Máte úžasnou dceru. Já vím. Nikdy bys neměla vidět, jak tvoje máma olizuje bradavky tvýmu milenci. Ne. Mami, co to děláš? Maminko! Nikdo mě nechytil. Neuvěřitelný. Vždycky, když jsem skočila do davu, někdo mě obvykle... Ahoj. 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 Tady pro vás mám sáček s ledem. Dobrý? Děkuju, Taji. Co ten dnešek? Chtěli jsme po vystoupení někam zajít.
Těšil jsem se na to, tak si říkám, jestli si pořád pro, víš? Tají. Jo? Já bych ráda. Dobře. Ale tohle je mámin 3. otřes mozku v měsíci. Páni, to je spousta otřesů. Radši ji budu sledovat. Jo. No, zítra se vracím do Clevelandu. Jo. Ale můžu ti zavolat, až budu příště ve městě? Budeš mít zájem, můžu? Prosím. Jo? Jo. Bezva. Depiluju ti koule zadarmo. To je tak milý. To budu moc rád, Karlo. A moje koule taky. No, počítej s tím. Promiň. Veselé Vánoce, Karlo. Veselé Vánoce. Tají. Bells will be ringing the glad, glad news. Oh, what a Christmas you have. Jsi to rozmyslela s těmi 25 táci, protože mi volali baby's gone. Aby na mě zbyly ty nejhorší. I have no friend. Každý si tam přijde vybrat. You wish me greeting. Once again. Tak jo, čas jít do postele, miláčkové. Dnes vám zaspívá My Heart Will Go On od 7násobné držitelky Emmy Celine Dion. Co se děje? Je všechno v pohodě mezi tebou a mámou. Jo, hodně se hádáte. Posaďte se vedle mě. Oba dva. Pojďte sem. Tak, vaše máma a já máme drobné neschody ohledně důležitosti Vánoc, jak je důležité být matkou, svátosti manželské a jak nejlépe vychovávat děti, ale jinak se nic neděje. Není důvod k obavám, ano? Děti. Vím, že to jsou první Vánoce od rozvodu vašich rodičů a asi je vám to trochu cizí. Mám pravdu? Jo, to je. Tak za prvé, oba vaši rodiče vás pořád mají moc rádi. A ať se stane, co chce, já tu pro vás budu vždycky. Vždycky. Jste můj vnuk a vnučka. A mám vás ráda víc než všechno na světě. A stejně tak děda Hank. Vím, že má mozek jako burák, ale má obrovské srdce. Jasný? Lepší? Jo. Je to bezva mít tě tady, babi. Jo, chyběla si nám. Jo. To vy mě taky, vnoučkové. Jste ten největší dárek, když je řeč o dárcích. Mám tu iPhony. Co? Bezva. Ne. A teď honem do postele. Vrátím se a budu vám zpívat celé hodiny. Štědrý večer. Nemůžu uvěřit, že na to lidi fakt naletějí. Taková pitomost. Veselé Vánoce. Počkej, někdo ne. Veselé Vánoce. Nechcete věnovat nějaké konzervy naší konzervové charitě? Právě jsem to koupila. Vinko, má konzervy. Totiž... Hele, mami, má víno? To ne. To je dobrý, moc krát děkujeme za velkorysý příspěvek konzervové charitě. Děkuju, děti vám budou vděčné. Jo, to se povedlo, Jo, mami. měla dobrý zboží. Víš, obírat s tebou boháče před supermarketem ve mně probudilo šťastný vánoční vzpomínky. Jo, ve mně taky, zlato. Chyběla jsi mi, víš to? Taky jsi mi chyběla. Není to divný? Jo, měli bychom spolu trávit víc času. Myslíš to vážně? Jo, když jsme byli v té opičárně s tím tvým... Jak se jmenuje? Myslíš mýho syna Jacksona? Jo, jeho. Sledovala jsem vás, mlátili jste se těma hloupýma pálkama. Možná bych se měla zblížit se svým vnukem. No, víš, rádi bychom tě vídali víc. Jo, no a dobře. Přemýšlela jsem.
o těch penězích, co si po mně chtěla, mami. Jsem děsnej idiot, ale jsou Vánoce. Ty jsi moje máma. A kašlu na to. Tady je to půjčka. Je to půjčka. Není to všechno, co jsi chtěla, ale... Ano, to je skvělý. Je moc to ti všechno, děkuju. co mám. Je to půjčka, všechno ti vrátím. Přísahám, teď už budu v pohodě. Díky. Oh. Halo, pane, veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Chcete darovat pár konzerv naší konzervové charitě? Vybíráme konzervy pro bezdomovce. Jo, totiž zrovna jsem to koupil. Zboží pro tu... Víte, A je co to je kurva důležitý. tohle? Fenikl. Páni, to A je do ono. háje s tím. No tohle je A dobrý. máte... Moc vám děkujeme. A kruci vedoucí jde. Rudý kód, běž, mami, běž. Neparkujeme. Ukradli mi celý nákup. Tohle vedou taky, je to dobrý, že? Tak jo, děti, protože je štědrý večer, každý si otevře jen jeden dárek, dobře? Kiki, otevři si můj. Prosím, otevři si nejdřív můj. Prosím. Já začnu. Asi. Co je to? To je klíč od mého nového domu. O čem to mluvíš? Po té terapii jsem měla dojem, že se odcizujeme a tak jsem se rozhodla přestěhovat blíž k vám. Tak jo, a kam se stěhuješ? Hned vedle. Ježiši. Co? Stěhuješ se vedle mě? Jo, dům byl na prodej, tak jsem oslovila realitku, nabídla hotovost a bum. Ahoj, sousedko. Ahoj, sousede. Proboha. Můžeme si mezi domy vykopat tunel. Kiks. Kente, odveď odsud děti. Jo, jdeme děti, mizíme odsud. Maminka si potřebuje promluvit s babičkou, jdeme prcku, tohle bude ošklivý. Mami, nemůžeš bydlet vedle mě. Proč? Proč ne? Protože potřebuju prostor a tohle je moc blízko. Mám diabetes. Mami, dost. Kiki. Sedni si. Kiki. Sedni. Kiki, mám streptokok. Sednout. Možná mám žlučové kameny. Mami. Vážně, Kiki, Ne. tohle je... Tak dost, musíme si promluvit. Jsem dospělá ženská a potřebuju život stranou od tebe. A potřebuju, abys ty měla život stranou ode mě. Nezlob se. Kiki, já nechci žít stranou od tebe. Jsi nejmilejší člověk v mém životě. Mami, začíná to mít vliv na moje manželství. Co? A na mou rodinu. A můj zdravý rozum. Já prostě potřebuju, abys mi dopřála trochu klid. Co se sebou mám dělat? Já nevím, mami, cokoliv. Najdi si přátelé. Vždycky si chtěla jet do Vegas, abys viděla Wayna Newtona, než umře, tak jeď. Cokoliv. Jen když to bude beze mě. Bez tebe? Proč mi to děláš, Kiki? Já jsem... Mami. Navíc si myslím, že ten dům už nemůžu vrátit. Tak jo. Co jste říkali na sáňkování? Musím říct, že mám pořád v kalhotách znepokojivě moc sněhu. Těším se, až budeme doma, skočíme do pyžam a uděláme si pohodlí. Já vím, to bude. Hele, někdo pořádá party. Jo, to vidím. Páni, to je lidí. Plno lidí. Počkat. To ty pořádáš party. Mami, není to velebloud? Jo, je to velbloud. Já ji zabiju. Co to je? Co to provedla s mým domem? Jdeme se! Ne! Kominasaj. V mém domě je Kennedy. Mami, lhala si mi.
Udělala jsem, co je pro rodinu nejlepší. Mami, všechno, co je na Vánocích špatně, je v téhle místnosti a já chci, aby to zmizelo. Amy, nebuď směšná. Nemůžeš z domu vyhodit Kennyho G, je to národní poklad. Když to neuděláš ty, udělám to já. To se neodvážíš. Sleduj mě. Vy odejděte z mého domu. O čem to mluvíte? Vypadněte, Kenny G. Ale i tak zaplatíte, že? To nevím, vemte si tu trubku a zmizte, leďte, běžte si natočit další album. A není to trubka, ty krávo. To je mi fuk. Moc krát děkuju, už můžete jít. Prosím, běžte, díky moc, že jste přišli. Omlouvám se za ní, vám děkuju, pardon. vy taky, příteli, prosím. Ne, prosím, běžte. Nikoho z vás neznám. Prosím, opusťte můj dům, s Bohem, mějte se. Kuchaři musíte jít, končíme ten talíř si vemte. Přesně tak, moc krát děkuju. Stratňuješ celou rodinu. Bože můj, tak o tohle tu jde, že? Konečně to dává smysl. Dokonalá výzdoba, dokonalý stromek, všechny ty krámy před mým domem. Nedělala si to pro děti, dělala si to pro sebe. Záleží ti jen na tom, aby lidi říkali, ach, Ruth, jsi tak úžasná. Nemáš tušení, o čem mluvíš. Prosím, neodcházejte bez dárkových tašek od Louise Vuittona. Bože, prosím, tohle všechno musí jít, dárkový tašky, závěsy, podlaha, stromek. Bože, ten stromek. Ten musí jít. Ne, můj stromek je z Paříže. Sleduj mě. Ne! S Bohem, stromečku! Mami! Je naprosto odpornej, mami. Ty tomu nerozumíš. Ten sníh není pravej. Se máš tušení, kolik to stálo. Je mi to fuk! Pojď ho! Do háje, Amy, tohle bylo z Titaniku. Je mi to fuk! Ten led byl z měsíce, byl to měsíční led, ty zlá mrcho. Pust ten blbej stromek! Poslyš, mami! Slíbila jsem dětem, že nebudou mít takovýhle Vánoce! Každý miluje takové Vánoce, protože jsou úžasný, kurva! Ne, nejsou! Ne! A do prdele. Chci, abys odešla. Amy. Celý život trpím tvoje výlevy. Ale už to dál nestrpím. Nemůžu. Chci, abys byla pryč z mého domu, pryč z mého života, na dobro. To nemyslíš vážně? Opravdu myslím. Amy, jsou Vánoce. Mami, jdi pryč. Ty jsi vyhodila babičku z domu? Děti, jak dlouho tady stojíte? Jak jsi nám to mohla udělat? Děti, věřte mi, že to tak bude lepší. Ne, nebude. Bude to lepší pro tebe. My máme babičku rádi. Vždyť je součástí naší rodiny. Máme ji rádi, nemůžeš někoho jen tak vyhodit. Nejdřív si vyhodila tátu, teď zase babičku. Kdo bude dál? Nás vyhodíš taky? Holčičko, jistě, že ne. To bych nikdy neudělala. Proč musíš vždycky všechno pokazit? Počkej. No, skvělý. Děti. Takhle se to stalo. Takhle jsem zkazila Vánoce. Nechala jsem se tak strhnout bojem se svou mámou, že jsem zapomněla na jedinou věc, na které doopravdy záleží. Zapomněla jsem na své děti. A co je horší? Nezničila jsem jen Vánoce. Zničila jsem si rodinu. Mami! Je štědrý večer! Co chceš nechat přivést k jídlu? Mami? Mami?
yourself a toothbrush, dear. Pack yourself a favorite blouse. Take a withdrawal slip. Take all of your savings out. 'Cause if we don't leave this town, we might never make it out. Forget what Father Brennan said. We were not born in sin. Leaving out all your bed. Let your mother know you're safe. And by the time she wakes, we'll have driven through the state. We'll have driven through the night. Baby, come on. Zdravím. Ještě jednou děkuju, že jsi mě pozvala do svého kostela. Vlastně nepozvala. Jak je, Káči? Bože můj, to je Isis. Isis je tady. Ahoj, Isis. Ahoj. Musím říct, že tebe bych v kostele nehledala. No, já musím si něco srovnat. A všechny bary jsou zavřený. No, holky. Dneska vážně potřebuju psychickou oporu. Víte, jak to myslím? Ne. Ne? No, moje dcera mi dneska řekla, že potřebuje víc prostoru. Já ani nevím, co tím myslí. Jo, moje dcera mě navždy vykázala ze svého života. Proč? Chtěla jsem, aby byla nejlepší. A ona to nezvládla. Moje matka na mě tlačila 2krát tolik a jsem úžasná. Ne každý je tak neuvěřitelně silný jako já. Moje dcera mě z domu sice nevyhodila, ale nevěřili byste, jak byla naštvaná, když jsem jí řekla, že jsem koupila dům hned vedle. Co? Koupila jsi dům vedle své dcery? Přesně tak. A zeptala se jí předtím? Ne, chtěla jsem jí překvapit. Jo, možná to bylo trochu moc. Děvče, ty jsi vážně magor? No, já svou dceru aspoň miluju. Ty za Karlou přijedeš, jen když seš prachy. To není žádná pravda, jezdím za ní i jindy. Třeba když se před někým schovávám. Přiznej si to, Isis. Jsi závislá na hazardu, bez vzdělání, s levnou trvalou. Jenže tohle jsou moje vlasy. A ty jsi příšerná matka. Dámy, Ježíš má dnes narozeniny. Ne, vážně. Myslíš si, že jsi perfektní, ale jsi z nás ta nejhorší máma. No, tohle bylo. Dobře, druhá nejhorší, to je fuk. Jde o to, že jsi jedna z těch matek, co se dokonale oblíkají, pořádají Nobel večírky, umějí vařit a mají ještě vlastní zuby. Ale víš co? Jsi děsná. Jsi děsná ve všem, na čem opravdu záleží. Dokonce i já to vidím a to jsem většinu času nalitá. Prosím tě, vůbec nic o mě nevíš. Když jsi tak skvělá máma, proč tě dcera navždycky vyhodila z domu? To byl zásah. Víš, udělala jsem svý dceři hrozný věci, opravdu hrozný, ale nikdy mě nevyhodila, nikdy. Tak si ty keci vem, pěkně si je zabal a strč je do zadku. Tak jo. Podělili jsme se dneska o velmi silné pocity, děvčata. Zavři zobák, Sandy. Dobře. Ahoj. Ahoj. Páni, slyšel jsem, co se stalo. Asi v pohodě? Já nevím. Můžu se na něco zeptat? Jistě. Jak to sneseš? A co? Život s mámou je přece tak panovačná a ješitná a bože tak nadutá a tráví veškerý čas vytvářením perfektního obrazu sebe samotné, aby se mohla nad všechny povyšovat. Holčičko, tvoje máma není nadutá. Ale no tak. Aspoň jednou za měsíc se vystrojí jako princezna. Tvoje máma je nejméně sebevědomá žena, jakou znám. Moje máma. Ruth. Ano.
Redmondová. Ano. Aha. Dává to najevo jenom mě, ale pod tou drsnou slupkou je vyděšená holčička, kterou máma nikdy nemilovala. Ale jdi, tati. Znáš přece babičku? Nic, co tvoje máma udělá, není dost dobré. Každičký den v životě tvé mámě dává najevo, že za nic nestojí. A proto musí mít tvá máma všechno perfektní. Ale ne proto, že je nadutá, proto, že když jí někdo řekne, že má nejkrásnější vánoční stromek v ulici, na chvilku jí to dá pocit, že není budiš k ničem. Že je dobrá aspoň v něčem. Že je milovaná. Tak proč si to vybíjí na mě? Protože víš, v čem je nejvíc nejistá? V tom, že je máma. Těžko bych spočítal, kolikrát se mě ptala, myslíš, že jsem Amy vychovala dobře? Jsem dobrá máma, nebo jsem všechno podělala? Vážně se na to ptá? Broučku, má tě ráda víc než celý svět. Jen to prostě neumí moc dobře ukázat. Jo. Víš, jsem s tvojí mámou už 36 let. A je příšerná, i když má dobrý den. Ale víš co? Miluju ji víc než v den, když jsme se brali, protože znám její pravé já. A jestli najdeš ve svém srdci sílu, odpustí. A poznej ji tak jako já. A možná zjistíš, že se uvnitř skrývá vtipná, milá a úžasná osoba. Říkáš milá? Dobře, tak jen vtipná a úžasná. Jo. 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 Nevíš, kde je? Ještě drý večer. Dovolíte? Promiňte. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj. Ahoj, jsem Sandy, Kikína máma. Já vím, ráda vás zase vidím. Jak se máš? Páni, jste tady všechny tři. Vezva. A co tu děláš ty, Amy? Já... Přišla jsem se ti omluvit, že jsem tě vyhodila z domu. Jsi moje máma. Bylo to trochu moc. To rozhodně bylo. Jo. Tak jo. Poslyš, ty kačeno, dcera se ti právě omluvila, tak teď by se směla omluvit zase ty jí. Tak se spolu normální lidi baví, jo? V zásadě se taky omlouvám. Tak jo, to bylo dobré, to bylo dobré. A teď jí řekni za co. Zvládneš to? Asi jsem neměla pořádat ve tvém domě tajný vánoční večírek. Zcela zjevně si i ty o letošních Vánocích udělala neuvěřitelné množství špatných rozhodnutí, ale za tu malou část, za kterou nesu vinu já, se ti celkově omlouvám. Hezké. Děkuju. Mami, vím, jak těžké pro tebe bylo tohle říct. To opravdu bylo. No a chci, abys věděla, že jsem konečně pochopila, proč jsi taková. A chci, abys věděla, že tě mám ráda. Co to má znamenat? Nemyslím, že jsi k ničemu. Myslím, že jsi neuvěřitelná. Proč to říkáš? Ať si každý říká, co chce.
Myslím, že jsi skvělá máma. Vážně? Jo. Jo, milovala jsem svoje dětství. Dala si mi všechno, co jsem potřebovala. A vždycky si mě nutila být lepší. Byla jsi perfektní? Ano. Ne. Ale to není nikdo. Takže chci, abys věděla, že jsi to zvládla skvěle. To je to nejhezčí, co mi kdy kdo řekl. A já si taky myslím, že jsi báječná máma. Tvoje děti jsou šťastné, jsou moc milé a mají tě strašně rádi. Děkuju. Přála bych si, abych si s tebou byla tak blízká, jako ty se svými dětmi. To přece můžeš, mami. Nikdy jsem v tom nebyla moc dobrá, Amy, ale mám tě strašně ráda. Taky tě mám moc ráda. Teda, proboha, ty jsi troska. Je to strašně složité. Vztah mezi matkou a dcerou. A tyhle dvě se dali dohromady. Já vím, Konečně. Zlato. Jo, tak jo. Dáš si trochu? Ano. To nic. Mami? Mami, to už je půlnoc. Ano. Musíme zachránit Vánoce. Proboha, na tohle jsem čekala celý život. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. For the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring and making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Už to bude? Už padá, už padá! Štědrý den. Proboha, to je úžasný. Veselé Vánoce, děti. Mami, odvedla si kus práce. Měla jsem menší pomoc. Veselé Vánoce, děti. Babi. Běžte si rozbalit dárky. Máš tam všech 6 řad živých mrtvých. Dobrý bože, vážně, mami. Díky, babi. Bože, Já otevřu. Veselé Vánoce. Lori, veselé Vánoce, zlato. Veselé Vánoce, Ruth. Veselé Vánoce, Jesusi. Jsem Jesse. Páni, to jsou svaly. Amy, sáhni si na ty To svaly. by stačilo. Tak jo, mami, děkuju. Běž dál. Díky, že jsi skoro zapamatovala jeho jméno. Mám tě ráda. Veselé Vánoce, Kiki. Veselé Vánoce, mami. Líbí se ti moje Kiki pyžamo? Skoro. Děkuji. Jen jsem ti chtěla říct, že jsem ten sousední dům dala k prodeji. Děkuju. Není zač. Moc si toho cení. Já vím, občas se chovám jako magor a vím, že potřebuješ prostor. A proto jsem koupila dům naproti přes ulici. Ne, to je vtip, nekoupila jsem dům dobře. přes ulici, koupila jsem dům na konci Co? ulice. Ne, odstěhuji se k tobě na půl. Mami, teď vážně. Co? Kde budeš bydlet? Vracím se do Bismarcku, kam patřím. Děkuju. Nemáš zač. Já jen... O Vánocích mi hrozně chybí táta. To mě taky. Jo? Mě taky.
Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, mami. Hele, mami, dívej, co mi Santa dal. Použitou baseballovou rukavici. To je super. Mýval jsem přesně takovou. Není to Santa? Proč by to byl Santa, zlato? Ten tu byl přece včera v noci. Můžu jít dál? Tak jo, vím, že nejsem ta nejlepší máma na světě. Ale ty ses tak nějak vážně povedla. Karlo, já chci být víc jako ty. Takže jsem nechala sázení na koně. A splatím ti to všechno. Do posledního centu, co jsem si od tebe vypůjčila. Vážně? Jo, víš, sehnala jsem si práci. Si děláš prdel? Ne, najali mě, abych se starala o bezpečnost dětí. Co? Jak jste na to mohli najmout? Sama ani nevím, jak jsem prošla testem na drogy. Opravdu? Jsou to cvoci. Pěkně. A s tím platem, co mi dali, ti to, myslím, splatím za 245 let. Počkat, znamená to, že tady nějakou dobu zůstaneš? Jestli ti to nevadí, jo. Mami, nic bych si nepřála víc. Zůstanu, jak dlouho budeš chtít. Mami! Mami, taky jsem dostal krabici sáčků na zip. Dobrý bože. Tak to se povedlo. Šraubing pro všechny. Kromě mě. Mám ráda. Bože, čínské jídlo na Vánoce. Připadám si jako žid. Chce někdo přidat? Dám si moc ráda. Ne, zlato, to je manžel Ruth. No, upřímně užijte si. Hank si o Vánocích zaslouží trochu legrace. To se mi líbí. Holky, nemůžu uvěřit, že máme k vánoční večeři Čínu. A máma je fakt nadšená. A já nevěřím, že máma nemá svetr s mým obličejem. Holky, zvládli jsme to. Letos jsme si vzali Vánoce zpátky. Ale bez vás bych to nezvládla. Dámy, mám vás ráda. Podobně. Šraubing? Ahoj, je tady Karla. Ano. To je svindel. Jak jsi mě našel? Prostě hledal. Chtěl bych ti teď říct tolik věcí. Tak to řekni. Napadlo mě, že bych to řekl univerzálním jazykem, tancem. Sklavni. Jo. Jakým tancem? Vánočním tancem. Tanec je fajn. To je hezký. Ach, tady. Feeling mighty fine, y'all. Had my music on the radio. Feeling mighty nice, Lord. Got my music on the radio. To je krásný. I wanna kiss you, baby. Standing underneath that mistletoe. That mistletoe. Oh, můj kurva bože. Otočí. Otočí. 3:30, and he left all them good presents for my baby. I said, Merry Christmas, baby. Shorty treat me nice. Shorty treat me nice. Tak jo,
Co bylo úžasný. Moc krát děkujeme. Běž do toho, chlape. Koč, nepluč. Ten je sexy. To je můj syn. Jo? Ahoj. Tamhle. To je Jackson. Jak se máš? Moc mě těší. Odnesu si tě. Miluju tě. Miluju tě. Musíme jet, nebo nestihneme let? Jo. Jaký let? Já ti to neřekla. Isis, Ruth a já letíme na Silvestra do Vegas. Chceme vidět Waitona Newtona, než umře. Vy tři jedete společně do Vegas? Jo, no. Jsme teď nejlepší kamarádky. Jsme nové kamarádky. Nejlepší kamarádky. Jo, jsme nové kamarádky. No nic, veselé Vánoce všem. Veselé Vánoce vám všem. Henku, přines nám kufry. Ho, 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 girl. You're on my naughty list tonight. Tell you, girl, you're something special. The way I feel, babe, gotta have you right here with me. I will never let you go. Hey, you stuck with me through the times I didn't have it. Now we got something good. You can have the plastic, and anything you want, you can have it. I wanna be your Santa Claus. You're always working hard, girl. So now we're taking off, girl. I wanna be a Santa Claus. Let me be a Santa Claus. I wanna be the first gift you open tonight. I wanna be a Santa Claus. Let me be a Santa Claus. I wanna be the reason that you come home tonight. So good tonight, baby. Baby, take your time with me. I'm your gift, unwrap me slowly. Fire blazes burn. Girl, I got something special for you. Girl, I gotta be. Oh, I don't wanna spend this Christmas without you letting me be. Oh, hey, you're Santa, baby. Santa, baby. Tonight, tonight, I wanna be a Santa Claus. Wanna be a Santa Claus. Let me be a Santa Claus. Let me be a Santa Claus. I wanna be the reason that you come home tonight. Come tonight. I wanna be a Santa Claus. Wanna be a Santa Claus. Let me be a Santa Claus. Let me be a Santa Claus. I wanna be the first gift you open tonight. I wanna be Santa Claus. Gotta be Santa Claus. Let me be a Santa Claus tonight. Merry Christmas, baby. I do my head talk, check my nails. Baby, how you feeling? Head talk, check my nails. Baby, how you feeling? Baby, how you feeling? Ooh, girl, need to kick off your shoes. Gotta take a deep breath, time to focus on you. All the big fights, long nights that you've been through. I got a bottle of tequila. V českém znění Kateřina Lojdová, Vanda Hybnerová, Andrea Elsnerová, Milena Steinmaslová, Dana Sislová, Simona Stašová, Petr Gelnar, Pavel Soukup, Oldřich Hajlich, Jindřich Žampa, Zbyšek Horák, Libor Terš, Michal Holán, Zuzana Skalická, Marcela Rojíčková, Jiří Köller, Karolína Křišťálová, Viktorie Taberiová a další. Překlad Šárka Bartesová, zvuk Michal Vašica, produkce Miroslav Vytvar, vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal, dialogy a režie Veronika Veselá.
České znění ve studiu ProTime vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.